Takže necháme si ještě projít tuhletu naší tezi, že jedině filozofie je kompetentní mluvit o člověku v celku. Tuhle tezi si necháme zpochybnit, prověřit akademikem Řetislavem Fajkusem, působí v Akademii věd, a celoživotně se zabývá otázkama na pomezí filozofie a vědy. Sám je působil na matematicko-fyzikální přírodovědné fakultě Univerzity Karlovy a celoživotně se věnuje těmhle otázkám filozofie a přírodní věd. Čili je ve obraze, jo? Je to prostě člověk, jehož názor je potřeba taky reflektovat. Že? Ta kniha se jmenuje Filozofie a metodologie vědy. A on nám tohle naše řešení, ty priority filozofie, neuznává. Já jsem s ním jednou, jestli jste tam nebyl, na Cevru byla nějaká konference, on tam seděl, pamatujete? Ne? Ten vedle mě vlevo. Ten, co protestoval. Ne, tak to ne, nechme ho mluvit tady. Jenom, že jeho názor teda je opačný, jo, než já vám tady předpám. Tak on říká, pokud jde o vztah filozofie k přírodním a jiným vědám, vznikl postupně názor, že zatímco jednotlivé vědy zkoumají konkrétní dílčí oblasti světa a jejich zákonitosti, nebo jeho konkrétní aspekty, například geometrie, filozofie se zabývá světem v celku. Tak to je přesně náš problém. Že? Zatímco empirický vědy částma, filozofie se nejobecnějšími strukturami a zákony všeho existujícího. Filozofie si tak udržovala svou samostatnost a autoritu v rozhodujících otázkách teoretických diskuzí o povaze světa. O povaze světa, a mohli bychom to vztahnout i na náš, o povaze člověka. Tak jo. Tragickým vyvrcholením této tendence byla marxistická filozofie. Přesněji dialektický a historický materialismus, který se stal oficiální státní stranickou ideologií Sovětského bloku. Tak, už máme první námitku. Jestliže upřednostníme filozofii v otázkách povahy světa a člověka, končí to v marxismu. A můžeme snad pro tuto úvahu a i za ní říct, že marxismus to asi není dobré řešení. Čili končí to v omylu. Ja? Pokud upřednostníme filozofii, necháme jí samostatnost v těchto věcech, nebudeme ji korigovat třeba v empirii, empirickýma vědama, končí to v takových šílenostech, jako byl marxismus. No. No, jestli se sebe neudělám dobce, ale není marxismus jako materialistická teorie? No je, teď neděláte ze sebe dobce. Tak mě to přijde jako zvláštní, že... Jako kdybyste to protiřečil. Ale je to materialistická filozofie. Ja? Marxismus je materialistická filozofie. Ja? Je to případ filozofů povýšených nad vývoj přírodních věd třeba, kteří chtějí zachytit podstatu věci, že jo? A podívejte, kde to končí. Je to námitka proti naší tezi? Je to úspěšná námitka proti naší tezi, že jedině filozofie má jít na podstatu světa člověka?
Že to, no, no. Myslím, že to dokazuje pouze, že jsme jako zatím nenašli tu správnou filozofii, ale jako volný počet špatných filozofií neznamená, že to je jiný doby. Výborně, výborně. Až na to, že jestli jsme našli nebo nenašli, to nechme otevřeně. Jo? Ale z toho, že některá skončila v bahně a v nelidskostech, z toho neplyne, že náš důraz na samostatnost filozofie v přístupu k podstatě věci nutně bude končit v bahně. To je základní logická. Důvodem toho, že skončil v bahně, nebylo to, že suverénně přistupoval k povaze věci. Takže přistupoval špatně a vystihl jí špatně. To je důvod té praktické tragédie, že? No. Že by se nám to možná dalo říct, že jako záleží na tom, kdo jako je k tomu kompetentní, co říct těm těm, jestli se jako chce dobrat pravdy nebo ne. Protože filozofie je aspoň pravdodně. Protože jako, že jsou to ty, že hrajou z pořádky s nemětelnou kuličkou. Na rozdíl od té empirie, protože ta si to může odklopit a vidí. Ale tady ty řekl, že to tady není. Tady, já si myslím, že to je tady, ale nikdo ji nevidí. Že prostě každý může říkat, co chce. Že... Zaplať pánbu, že jste tady, protože máme tady aspoň ustavičnou kritiku filozofie. To jak jste to říkal? Z kořápky. No. Dobrý. A to říkáte po absolvování noetického kurzu? Jo. Tam to byly taky z kořápky. Tak asi se nezměním názor. Dobrý, dobrý. No, ale ty možnosti filozofického poznání, to nechme otevřený, jo? Já bych to hned jako takhle nedeklasoval. Ale shodneme se teda na tom, že marxismem nelze ten nárok filozofie, o kterém tady mluvíme, nelze to spláchnout marxismem, že jsou jiné možnosti, inteligentnější. Ale on má další námitku. A ta už je vážnější. Ve 20. století vznikají ve vědě teorie, které svou obecností jsou srovnatelné s obecnými tvrzeními filozofických učení o povaze světa. Tedy o problematice, která byla považována výhradně za filozofickou. Takže vědy, on říká zejména teorie relativity, kvantová mechanika, teorie elementárních částic, znamenaly převrat názoru. No tak, to zatím necháme. Čili mají stejnou úroveň obecnosti, ty teorie, jako filozofické výpovědi o povaze světa. No, kdybyste vzali, já nevím, vezměme to o člověku, kdybyste vzali obecné výklady o buňkách, tak je pravda, že ty o lidských buňkách, tak to platí o všech lidských buňkách, že? Když vezmete filozofickou výpověď o lidské přirozenosti, tak to platí o všech lidech. Tak v tomhle smyslu ta obecnost je stejná. Prostě zachycuje to ve obou případech, jak ti empirici, tak filozofové zachycují všechny případy, jo, lidských jedinců. Tak v tomhle smyslu ta obecnost je stejná, ale to je banální, takhle on to nemyslí. Je to vázaný na tu povahu světa, učení o povaze světa, že prej jsou stejně obecní. Hunter.
filozofie o povaze světa dává otázku ontologické struktury světa. Za povahou světa, jakou má povahu svět v základě, se ta ontologie, to je obecné zkoumání skutečnosti, ano, filozofické. Ptá se na strukturu světa. Jestli je jedním svébytným soucnem, s jednou povahou, například hmotnou. Jestli svět je jedním soucnem s hmotnou povahou a všechno ostatní, všechny jednotlivé věci jsou odvozeny, jsou jenom vlastnostmi nebo projevy světa. Když se ptáte na povahu světa, tak tam musíte narazit na tuhle otázku. Má ten svět tuhle strukturu, že je základním soucnem se svou nějakou povahou, hmotnou například, a všechno ostatní, všechny jednotliviny, včetně člověka, jsou jenom hmotnými odvozeninami téhle povahy. A nebo je svět množinou různých, podstatně různých soucnů. Ontologická struktura světa je taková, že buď je prvořadým ten svět jako celek, a to ve filozofii má termín monismus, to je řešení monistické, a nebo je svět množinou vztahovostí různých soucen se svou vlastní povahou. A to je řešení pluralistické. Čili první otázka po povaze světa musí řešit, jestli svět má strukturu monistickou nebo pluralistickou. Jestli jsou dřív nebo původnější neodvozený jednotliviny, anebo ten svět, ten celek. To je nutný řešit. A druhá otázka. Ontologické postavení světa. Je absolutním, nebo ne? Jestli je absolutním soucnem ten svět, takže nic jiného není, a nebo jestli existují nějaký původní soucno, původnější soucno nebo soucna, než je svět. No, a kdybyste přihlédli k možnostem empirických věd, přírodních věd třeba, tak ani jednu tu otázku kompetentně nemůžou řešit. Je tam zase to samé. Oni znají jenom svět, dokonce hmotný svět. Že? Nemůžou legitimně popřít existenci ještě jiných soucnů, který nejsou principiálně v dosahu jejich metody. Jestli je sám ten svět strukturován monisticky nebo pluralisticky, to zase není jejich kompetence. Tam se kladou otázky, které vůbec... To jsou ty skořápky. To jsou spekulativní abstraktní otázky. Z nichž eventuálně může vyjít ve prospěch monismu nebo pluralismu. Čili jednoduše řečeno. Námitka profesora Fajkuse, která říká, že k povaze světa má dneska spíš blíž přírodní věda, nebo že má aspoň stejnou obecnost,
tak tato námitka už předpokládá materialistický výklad světa. Jestliže svět je skutečně jenom hmotným soucnem s jednou podstatou, s jednou povahou, tak potom empirické vědy zachycují tu povahu, tu hmotnou povahu soucna. Ale co když to tak není? A to nezjistí empirický vědy. No. Ale tak ty empirický vědy si všechny říkají, že můžu poznat všechno jakoby v tom svém oboru. Že jsem zatím třeba všechno nepoznal. V tom svém oboru, to je důležité. Ale to můžu poznat. Ano, to potom nikdo nepochybuje a všichni jsme jim vděční a fandíme jim. Ale v tom oboru. Když to tady je nárok na poznání světa, skutečnosti jako takové, určení její povahy, jestli je monistická, třeba hmotná, takže všechny věci potom musí být časoprostorové a v pohybu, to jsou atributy hmotných soucen, a nebo ne. Tohle už z pozice empirických věd nemůžete rozhodnout. No. Prostě ještě jednou vysvětlení ty první otázky, protože jsem předvádět, No, protože ono už je to trošku vstup do té ontologie, ale úplně jednoduše. Buď je první svět a všechny věci světa jsou odvozeny z té základní světové substance, anebo je primární, jsou ty jednotlivý soucna a svět je odvozeninou z toho vztažení těch soucen. V prvním případě je to model monistický, jedno soucno s jednou povahou a všechno ostatní je odvozené. A druhým případě je to pluralistický, je mnoho soucen jako původních a svět je množinou, pouhou množinou těch prvků, těch soucen. A ne, že by jim ukládal svoji například hmotnou povahu. Já myslím, že teď není úplně důležitý vniknout do tohohle problému. Jo? Tady je důležitý uvědomit si, že tento problém je za hranicema empirického vědění. A že teprve tehdy, když přistoupíme na materialistické řešení, tak se to zjednoduší a přírodním vědám se otevřou cesty. Jo? Pak jsou skutečně přírodní vědy na stejné úrovni, neřekl bych obecnosti, ale možná i obecnosti, ale především mají stejný a dokonce ještě bližší přístup k povaze světa. Jo? A to bychom museli napřed filozoficky vyřešit, že realita je koncipovaná materialisticky. Pak jsou tady ještě dvě poznámky toho Fajkuse. Jednak on říká, že klasická... Počkejte, abych to přečet radši. Že dosavadní ontologie před teorií relativity dosavadní ontologie byly založeny převážně na představách klasické fyziky. Tak tady si troufnu říct, to je úplný nepochopení toho, co je ontologie. Ontologie je pořád vejš, než jsou nějaký fyzikální teorie. Už od dob Platona, Aristotela ontologie začíná pojmem soucna. Jistě to je soucno velice, nebo to je pojem velice temnej, aspoň na první poslech. Ale je tam zkoumáno, že věci jsou a že musí mít něco, čím jsou. Je tam zkoumána obecná zákonitost všech soucen, pokud jsou soucny. A toto zkoumání vůbec nezávisí na klasické fyzice. To jde stranou, to vůbec, to tam nehraje roli.
Zase já, kdybych vám to měl rozehrát, tak si to prostě budou pojmy, které by potřebovali vysvětlovat napřed, než bychom splácali dohromady ten problém, že, který v tom eventuálně je. To zatím není naším problém, ale stačí říct, že tady vůbec nechápe, co je ontologie. Zase bere materialistickou ontologii a ta potom samozřejmě, když hmota je jedinou realitou, tak pak záleží na tom, jaký fyzikové a při další odborníci, jaký blíž vysvětlují, že? Jaký specifikují. Ale sama ontologie, ta je opatrovější. Vemte si to i z hlediska obecnosti. Napřed máte nejobecnější pojem soucna, všechno, co je nebo může být. A pak teprve máte na nižší abstrakci hmotné soucno. Pojem soucna je obecnější než pojem hmotného soucna. Protože může zahrnovat i jiná nehmotná. Teprve když dokážeme, že materialismus je pravdivým vyjádřením, tak se to stotožní. Pojem soucna a pojem hmotného soucna se stotožní. Pak už není soucna vyšší. A to bychom museli napřed filozoficky, ne empirické navěda, filozoficky prokázat, že materialismus je pravdivý výklad skutečnosti. No. Teď se podíváme na tu antropologii v celku filozofického vědění. Antropologie leží někde uprostřed filozofického zkoumání. Zcela jistě závisí na základních filozofických disciplínách noetika a ontologie. Pak bychom mohli někde tady najít antropologii, na ní bezprostředně závisí etika. Takovýhle je pořadí těch hlavních filozofických disciplín. Čili antropologie je uprostřed. To znamená, má teoretický kontext v těchto dvou základních disciplínách. A tahle závislost antropologie na těchto dvou základních disciplínách je podstatná. To znamená, když se vám nezadaří v noetice, tak vám ujíždí antropologické zkoumání do bažin. Když se vám nezadaří v ontologii, tak se vám rozpadne antropologické poznání v amorfní, chaotický nahazování zkušenostních fenoménů bez kostry. Noetika dává, to je věda o poznání, noetika dává stabilitu veškerému vědeckému poznání. V minulém roce jsme to zkoumali a viděli jsme, že tam jsou dvě hodnoty. Jistota závěrů a metafyzické pravdy. Že jsme schopni jistých závěrů ve vědě, v teoretickém myšlení, to dneska vůbec není samozřejmé. Dneska naopak převládá skeptické řešení, že nejsme schopni. A považuje se to za skromnější a prozíravější chápání možností vědeckého myšlení. Je možné ukázat, že popírání jistoty se samo vyvrací. A to na všech úrovních popírání. Či nemusíme v antropologii rezignovat na možnost dobrých závěrů, spolehlivých závěrů, s odvoláním na dobrou noetiku. Dobrá noetika taky říká, že neplatí
ten dnešní v antropologii bohužel velice široce uplatňovaný motiv omezení antropologického výzkumu na zkušenost. Na fenomenologii, na zkušenost v empirických věd. Tohleto agnostické omezení je výsledkem noetického omylu, který tvrdí, že neempirické pravdy, metafyzické pravdy, jsou fikce. Že není možné v té neempirické oblasti něco seriózně poznat. I tento agnostický názor se úspěšně vyvrací. Protože to je názor, který je získaný metafyzickou úvahou a končí v zákazu metafyziky. Je to metafyzické popření metafyziky. Pro způsob antropologického uvažování, pro kladení otázek, pro záběr a obsahy antropologický, je tenhle ten agnostický omyl smrtící. Redukuje antropologické zkoumání na minimum. Redukuje to na oblast prvotní zkušenosti. Prvotní zkušenost člověka se sebou je, mám tělo a procházím změnami. Tělo a změny je jediný předmět antropologie, která je v režimu agnostických restrikcí, agnostických omezení. Ovšem pěstovat antropologii na této úrovni je velice riskantní. Vzniká potom, že absolutizace fragmentů. Například možná, že ten empirický model je přesně držen, nebo jako, že je důsledkem toho agnostického omezení. Agnostici říkají, poznáváte racionálně jenom na úrovni zkušenosti. Empirický model, to je přesně že poznání v rámci zkušenosti. Čili z noetiky je možný v antropologii, která je metafyzická. Antropologie metafyzická nebo filozofická antropologie není. I to, co jsme metodicky zjišťovali, že filozofie má celkový záběr, celostní pohled. To je pohled metafyzika. Jestliže filozof rezignuje na metafyziku, přestane být metafyzikem, stane se agnostikem, už nemá celostní pohled na realitu. Z principu. Protože ten celostní pohled je mimo zkušenost. A agnostik říká, zůstaňte v mezích zkušenosti. Čili ta metodická preference filozofie závisí na odblokování filozofického myšlení, na odblokování antropologického myšlení, na emancipaci od agnosticismu. Proti tomu, proti metafyzickým. Čili tohle to je vazba zásadní. Jo? Jakmile tyhle ty hodnoty o poznání neužíváte v antropologii, vaše smůla. Ta ontologie potom dodává antropologovi, hlavně v tom zkoumání, kým je člověk, podstaty člověka, dodává pojmový aparát. To uvidíme postupně. Jsou tam některý... Člověk je taky soucno. Má svý bytí. Bude dobrý vytěžit pro antropologii nějaký pravdy o soucnu a o bytí. Bude to možná dost důležité.